Dobrý den, vítejte u druhého dílu našeho pořadu Správná odpověď. Jak jste mohli vidět, v minulém díle byli chytřejší muži. A kdo bude chytřejší dnes, to se dozvíte, když budete sledovat náš pořad až do konce. První otázka. S kolika státy sousedíme? Správná odpověď. Ze čtyřma. Slovensko, Polsko, Německo, Rakousko. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Polsko, Německo, Rakousko, Slovensko, jeden, dva, tak čtyři. No. Čtyři. No. Praha. Ne. Slovensko. Rusko. Maďarsko. Švédsko. Německo. Polsko, Slovensko. Důle Maďarsko. Z pěti. Čtyřmi, no. Čtyřmi, no. Slovensko, Rakousko, Polsko, Německo. Šest, sedm. Šest, sedm. Polsko, Maďarsko, Rakousko, Německo, Polsko, jsem pa, Sovět, nebo co je to včera ruský, nebo co je to, já nevím, Spojené státy, nebo co to je, já nevím. Rusko na sovětský svaz to bylo. Jojda, s Polskem, Slovenskem, Rakouskem, Německem. A to jako je, jako my důchodci to máme vědět? No. Já to ale nepotřebuju v životě. Vůbec to nepotřebuju. A dokonce nepotřebuju vědět, kolik je jedna jedna. To je ten srandovní, že už jsme tu školu si jaksi tak přeskočili. Takže ze čtyřmi státy sousedíme, je to Rakousko, Polsko, Slovensko a Německo. Čtyři. Slovensko, Rakousko, Německo, Polsko. S čtyřma. Slovensko, Rakousko, Polsko, ale dál nevím. Slovensko, Polsko, Německo, Rakousko. Takže počet ze čtyřma. Druhá otázka. Když má pravý úhel 90 stupňů, kolik má levý? Správná odpověď. Levý úhel neexistuje. Tak, taky 90. 40. No taky, to je 90 stupňů. 90, taky. Pravý, levý, to je jedno. Na opačné straně je to. Levý není žádný, aspoň nevím o žádné. Taky 90. To samé. 90. 90. Levý úhel neexistuje. Třetí otázka. Co je to zvěrokruh? Správná odpověď. Kruh s 12 znameními. Tak zvěrokruh je... Jak bych to řekla? Znamení, no. Znamení zvěrokruhu bývají. Je to asi znamení, ne? Zvěrokruh jsou... No, měsíc. Každý měsíc. Jak se tomu řekne jinak? Letokruh, roční období, měsíc, leden, únor, jak to mám jinak říct? Děcka, nenatáčejte, já takové nejsou. Tak třeba znamení zvíře nebo tak něco. Zvělokruh to je, z toho se, já vím, vyčítá nějaké ty budoucnosti nebo tak, no. Aspoň já si myslím. Já vím od toho kozoroha až po střelca. Tož to já nevím. To nevím. Kruh se znameními. To je znamení. Nebo komplet znamení, v kterém se člověk narodil. Podle měsíců nebo podle období prostě.
Čtvrtá otázka. Do kterého jídla se přidává pukavec? Správná odpověď. Do žádného. Pukavec je zkažené vajíčko. Tak do žádného. To je asi špatné vajíčko, ne? Ten pukavec. Pukavec. Do nějakého? Pukavec. Je pukavec džaba? Pukavec. Já nevím. To je třeba Čína. Pukavec je jeda. To si ty ani nespomenu, co to je. Pukavec, to teda nevím. Což to já nevařím. To ne. To nevařím. To nepotřebuju vědět. To nevím taky. Nevím. Pukavec je vajíčko, ve kterém měl být nějaký život, ale chcípl. Do volského oka. Asi nějaké koření? Nevím. Pátá otázka. Jaká jsou vyjmenovaná slova po C? Správná odpověď. Vyjmenovaná slova po C neexistují. Neznám. Po C jsme se neučili vyjmenované slova. Po C? Jaké vyjmenovaná slova? To neexistuje. Však to není. Po C nejsou vyjmenovaná slova po C. Neexistují. Nejsou. Po C? To jsem neslyšel ještě v životě. To neznám. Žádné nejsou. Cyril. Oni nejsou. Po co? Vyjmenovaná slova po co nejsou? Dnes byli opět chytřejší muži. Doufám, že se vám líbil i druhý díl našeho pořadu Správná odpověď. Příště na viděnou. Thank you.